Je tady nový týden a s ním i nová epizoda Cool eSport, u který vás srdečně zdravím a vítám. Dneska nás toho čeká opravdu hodně. Budeme mít dlouhý a rozsáhlý rozhovor s Mazim, hráčem a streamerem, který mimo jiné tedy byl i na Gamescomu společně se Spikem a hráli tam PUBG. Podíváme se taky, jak vypadá ROG Cool Liga v Counter-Strikeu a na co se těšit v následujícím týdnu. Takže jdeme na to. Stejně jako v prvním díle, i tentokrát začínáme výsledkama a novinkama. Pojďme se podívat na to, co se odehrálo v minulém týdnu a samozřejmě nebude chybět i výhled do blízké budoucnosti. Takže jdeme na novinky. Výsledkový servis začínáme v domácím rybníčku a sice v ROG Cool Lize. Ta byla začátkem týdne svědkem zápasů čtvrtého kola Swiss části a přinesla další zajímavá klání, samozřejmě i vlivem celé řady výměn ve všech zúčastněných týmech. Hned v prvním zápase mohli fanoušci sledovat obměněnou sestavu Esuby bez Oka a Kaparza, která poměřuje své síly s Fraternitas. Výsledek 2-1 však nakonec přihrál Esubě důležité třetí vítězství a také postup do semifinále. Ve druhém zápase na sebe narazili Erines a Eklot Gaming. Na rozdíl od prvního mače ale nechtěli nechat hráči Erines nic náhodě a po výsledcích 16-7 a 16-13 na trainu respektive na keši brali vítězství a také postup do semifinále. Třetí zápas se odehrál až v úterý a Trust Universe v něm vyzkoušeli novou sestavu Majestic Lions. Zápas bez jasného favorita nakonec skončil 2-0 pro Trust Universe, kteří se střetnou o poslední postupový slot s Fraternitas. Fanoušci League of Legends se konečně dočkali rozlosování skupin turnaje Worlds 2017 a nutno přiznat, že celá akce měla nádech výběru aktérů do skupin fotbalového mistrovství světa. Vzhledem k tomu, že se letošní Worlds uskuteční v Číně, byl pro účely celé akce vyhrazen národní stadion v Pekingu a samotný los je příslibem hodně vypjatých bojů. Ve skupině A na sebe například narazí obhájce loňského vítězství SKT a první nasazený tým čínský Edward Gaming. Ve skupině B pak čeká na svou příležitost korejský nováček Longzhu Gaming, který se utká s velmi agresivně hrajícími Immortals a Gigabyte Marines. Skupina C je pak pověstnou skupinou smrti a evropský mistr G2 se bude mít co otáčet. Korejští Samsung Galaxy a čínští Royal Never Give Up budou hodně těžkým oříškem a není vyloučeno, že se bude opakovat brzký konec G2, podobně jako tomu bylo loni. Skupina D je pak papírově nejjednodušší, co se postupu turnajem týče a očekává se, že Flash Wolves a Solomid dokáží projít dál. Turnaj začíná 23. září. Milovníci Hearthstoneu mohli minulý víkend sledovat Dreamhack Montreal, kam se vydal také hráč Esuby Jarla, aby se porval o další důležité body do evropského žebříčku Last Call pro přímý postup na BlizzCon. Jarla držel před turnajem druhé místo se ztrátou 18 bodů na Sintolola a v Montrealu myslel přinejmenším na umístění v top 4 a další body do žebříčku. Bohužel i přes dobré výsledky a skóre 6-3 se umístil až na prvním nepostupovém místě a playoff tak mohl sledovat pouze jako divák. Ve vyřazovací části se skvěle dařilo kanadskému hráči Seohyunovi a z druhé strany pavouka pak Američanovi Mazimu. Oba se nakonec střetli ve finále a předvedli divákům pětikolovou bitvu, na jímž konci se radoval právě Mozi. Na závěr našeho výsledkového servisu pak pro vás máme dvě dobré zprávy z tábora Counter-Strikeu. Minule avizovaný turnaj Mykonos 2017 nakonec vyhráli němečtí Mausports, v jejich řadách válí dva česko-slovenští hráči, Styko a Oskar. Právě druhý zmiňovaný pak byl vyhlášen nejužitečnějším hráčem celého turnaje a mohutně pomohl svému týmu nejen k vítězství, ale také k zisku 100 000 eur. Domácím fanouškům pak udělali radost i hráči týmu Extatus, kteří opanovali turnaj Cross Border eSport, kterého se účastnila celá řada dánských celků, doplněná například o brazilské Sharks eSport, Akademie Envius anebo švédské Singularity. Jediný domácí profi tým vyzval ve finále Trick eSport a s výsledkem 2-0 pohodlně dokráčel až na vrchol. Gratulujeme! Co se týče nejbližších událostí, musíme samozřejmě v první řadě zmínit ESL One New York, který budeme od pátku přinášet tak, jak jste zvyklí. Až do neděle poběží Counter-Strikeové bitvy za přítomnosti našeho obvyklého týmu, včetně Detaina a Deviho. Za zmínku pak určitě stojí i Dream League Major v Dotě, který zahájí kvalifikační část příští úterý. Hlavní turnaj s prize poolem 1 milionu dolarů se odehraje na začátku prosince ve švédském Jönköpingu.
Po novinkách a výsledcích tady je vytoužená část tohohle dílu Cool eSport, a to rozhovor s mazim Nikolem Lazarevem, člověkem, který na sebe v poslední době možná i trochu nechtěně strhnul spoustu pozornosti. Jdeme na to. Přesunuli jsme se do místa, kde vládne pan Mazarini, a přesunuli jsme se k rozhovoru, který jsem vám sliboval už v první epizodě a kterým konečně teď může dojít. Mazi, díky za prvé, že jsi přijal. Díky za pozvání. No, já jsem rád, že takhle mohlo dopadnout. A ten důvod, proč tady seš, je zřejmý. Já jsem ho naznačoval už právě v prvním díle Cool eSport, a toho, že se vám společně se Spikem podařilo dostat se na Gamescom, bojovat tam v PUBG a poměrně úspěšně. K tomu se samozřejmě v rámci tohoto rozhovoru dostaneme. Já ale nicméně bych to chtěl začít tím, že bychom se mohli podívat vlastně, ne kdo seš, to snad ani ne, protože myslím si, že představovat tebe hernímu publiku si myslím není úplně potřeba, zvlášť tady prostě v České republice a podobně, ale přesto může se nachomítnout tomu pořadu kdokoliv. Takže kde začala nějaká tvoje éra hraní vlastně? Ježiš, to bude tak asi v 15, kdy jsem stal první počítač, a to jsem se zamiloval do počítače, do her a tak dále. A začal jsem trošku utíkat od reality, od školy a tak dále, tak jsem začal pařit, Call of Duty 1, Call of Duty 2, Call of Duty 4. Tam už jsme se jako dostali na vrchol v nějakým pětiletým maratonu. Jsme byli vlastně jedni z nejlepších na světě v Call of Duty 4. A pak jsem skončil, začal jsem se věnovat natáčení, videu, reklamám, dělám replay, stříhám replay a streamuju. A pak vyšla hra PUBG a řekl jsem si, jako, že to zkusím, no. A ono to docela vyšlo. A vyšlo to. Když se vrátíme k tomu Call of Duty, to je vlastně éra, se kterou jsi spojený nějakým svým, dejme tomu, mládí. Neříkám, že jsme nějak starý, ale přece jenom už je to pár let dozadu. Jak na to vzpomínáš? A já si vzpomínám úplně skvěle na ty cesty, na ty turnaje prostě po světě, kdy jsme letěli někam do Moskvy zahrát, někam do Dánska a tak dále. Nejvíc si vzpomínám na fanoušky a na cesty. To mě prostě, ty peníze prostě přijdou, odejdou, to si člověk nepamatuje, ty prize money, ale prostě ten zážitek ti zůstane a ty fanoušci, no, to bylo skvělé. Tvůj největší úspěch v Call of Duty? A paradoxně, jak říkám, asi byla ta Moskva, protože ne to první místo, ale to, že vlastně celý Rusko mi fandělo, protože jsem původně Rus a byl jsem vidět ve světě jako jeden z nejlepších hráčů, a oni byli úplně jako šílení v tom, všichni se fotili, podepisovali, vytvořili mi nějaký medaile, které mi předali nějaké klíčenky, a bylo to úplně fantastické, jako na srdíčku zahřálo. Pak tedy si skončil, ten důvod byl jaký? Byl to čas, nebo bylo to to, že ta hra prostě se obměnila nějakým způsobem? Jednak nebylo to ještě tak moc profi, a ne všechny spoluhráči byli 100% tomu oddaný, takže vždycky jsem musel spolehat na další lidi, kteří třeba neměli úplně správné docházky a tak dále, a spoustu problémů vzniklo. A pak jsem si řekl, jako musím se jako něčím živit, že jo. No, takže jako musel jsem něco jíst, jako, jako to chápu. Dneska už jako se dá uživit streamem, hraním a tak dále, v té době to vůbec neexistovalo, neexistoval Twitch nic, jako, takže hraní bylo koníček a já jsem se potřeboval živit, takže jsem začal stříhat, natáčet a tak. A tak. Pak přišel období Twitche, streamu, začátek a vůbec všechny tyhle věci. Ty jsi byl poměrně na začátku, dalo by se říct. Jak hodně se to třeba liší v pohledu, v tvým pohledu, ten dřevní začátek, ta dřevní doba Twitche teď od té éry? Teď jsi samozřejmě na vrcholu, nebo na vrcholu, jsi teď velmi známý, máš spoustu diváků, fanoušků a tak dále. Jak moc je to jiný? Je to jiný, že tady je o něco víc mladších diváků, kteří jsou ještě zároveň zvyklí na nějak, že neumějí se chovat, protože na jiných streamech je to tolerovaný, takže to je hodně vidět. A pak je to vidět finančně, to prostě je vidět. A nedělám to kvůli penězům, dělám to kvůli tomu, že streamuju fakt hodně, takže prostě hraju dost her, třeba jako 5, 6, 12 hodin denně občas. A mám v hlavě takový, jako, neměl bys jako pracovat, jo? A díky tomu, že mám ten příjem, tak mi to uklidňuje. Ne, v pohodě, mám z toho peníze, takže svědomí, uklidni se, to hraní mi vydělává, můžu si v klidu hrát dál, takže to je tak. No. Takový ideální stav docela, bych no, řekl. No, je to fajn, docela je fajn. To docela fajn. No a pak přišlo teda PUBG. Ty jsi to chytil vlastně úplně na začátku a hrál jsi to úplně snad od day one, nebo prostě opravdu, když se o tom začalo mluvit. Skoro. Funguje tam nějaká spolupráce s vývojářem a s tebou a nějakým způsobem jako rozpoznali, že prostě se tomu začal věnovat? V Česku
asi to nemá takový dopad. Toším, že v Československu jsou dva streameři, kteří mají přístup k partnerství přímo s vývojáři. To jsem já a slovenský streamer Rest. Pro mě to znamená, že jsem dostal možnost vytvořit si vlastní server pro moje fanoušky, kde si můžeme spolu hrát, což je úplně jako fantastický. Prostě já, jenom já a moje fanoušci na jednom serveru, což nikdo jiný nemá, kromě té Resta v Československu. A jinak tam pro mě spolupráce momentálně končí, protože vlastně pro zahraniční streamery to má větší dopad, protože oni ty vývojáři ten stream sdílej, ukazují a tak dále, což nestreamuji v angličtině, takže tam ta výhoda pro mě padá. Proč by sdíleli nějaký africký stream nebo nějaký to? Český nakonec. Český, no. Teď tady dojde na to, na co asi většina z vás čeká, a to, že si s Mazem popovídáme o tom, jak to teda vlastně celý upekli společně se Spikem. Tak začátek. Ty se dozvěděl, že bude turnaj Invitational. Já jsem si ptal v té první části na nějakou tu spolupráci s těma vývojářem a podobně. Měl jsi nějakou jako výhodu v tom, že by ti řekli, hele, chceme tě tam a pojeď a seš ten pozvaný? Nebo jak totální to ignor. Prostě, kdo seš, co chceš, nezajímá mě to, prostě to. Viděli jsme turnaj o šílené peníze a řekli jsme si, hele, tak já si to prostě proležím na hada, vole, v trávě někde. Jo, prostě PUBG, jako proplazím se až do finále, vyhraju to, protože každý má šanci. A najednou to tak vlastně nebylo, protože vlastně tam nebylo úplně solo turnaj, byl jen prostě pro pozvaný obrovský celebrity, prostě světový. A bylo to strašně komplikovaně. Chceš slyšet celý příběh? No určitě, určitě. Já to chci strašně dlouho. Tak si vem, že oni pozvali 72 obrovských celebrit. No. A řekli, že udělají turnaj prostě pro všechny, kdy si můžou přihlásit. Neřekli žádný konkrétní detaily. A v podstatě, když už se to blížil ten termín toho turnaje, tak asi 4 dny před začátkem turnaje řekli, že vlastně ze všech těch lidí, co prostě bude, tak prostě vyberou podle nějakého náhodného jejich měřítko, koho si pozvou. A lidi se musí objednat letadla, musí objednat hotel a tak dále. 4 dny, jo, před akcí. To už je docela drahý. A ještě před Gamescomem, kam lejí prostě 300 000 lidí. Takže my jsme to jako objednali a s tím, že budeme doufat, že nás pozvou. A utekly 2 dny a nás nepozvali. A já říkám, prostě to je konec, všude píšu prostě, odpovězte mi, budeme tam nebo ne. A my řekli, ne, bohužel ne. A já jsem ale letěl sám na Gamescom, že prostě tam prostě pojedu se podívat a tak dále za Nvidii. Jsem tam přiletěl, užívám si Gamescom, 2 dny před akcí mi přichází e-mail ve 3 ráno, v podstatě den před akcí. Mi přichází ve 3 ráno e-mail, ale jako jestli chcete, tak jako můžete přijet. Ježiši. Já už jsem přemluvil letenky, zaplatil jsem 5000 za rebukovaní letenek všeho, tak jako jestli chcete, tak jako doražte, no. Tak já volám Spikeovi ve 3 ráno, jo, on je na noční, on nespal nějaký 20 hodin, říkám, hele, přijedeš dneska, zítra můžeme hrát. Takže Spike byl do 7 do rána v práci, jel do Prahy z Brna, přijel jsem ve 12, jel 12 hodin busem do Německa, přijel ve 2 ráno a ten další den jsme mohli hrát. To je neskutečné. A z těch přijelo tam asi 300 lidí. A jenom 8 lidí vlastně postoupilo to hlavně turné. A takže šílenost. Šílenost, to zní teda opravdu jako solidní story. Ty jsi mluvil i třeba o penězích a podobně, jo? Že musel si koupit letenky, přebukovat letenky a tak dále. Dalo se to nějak jako pokrejit, jako reálně? Jako hele, jako my jsme do toho dohromady dali přes 50 tisíc. Jako dohromady, protože jsme museli bukovat letenky, pak je přebukovat zpátky. Jasně. A pak zase zpátky. Jo? Hotel, prostě tam bylo strašně moc lidí, všechno bylo zabrané a tak dále. Takže utratili jsme prostě 50 tisíc, řekli jsme, že to prostě to šanci zkusíme a co se děje, prostě koule do ruky a jdem to zkusit. A zaplatilo se to. No, tak jasně, to pak už všichni asi, kdo to sledovali, tak vědějí, jak to dopadlo, k tomu směřujeme postupně. Ten první den, já upřímně teda musím říct, že i tak trochu z takového jako fanouškovského pohledu jsem u toho seděl a ani jsem nedutal. Vy jste původně měli možnost to streamovat, že jo? Tam nějak padla jakáhle informace a ty počítače byly nějaký. Tam nebyly moc dobrý počítači, takže jsme si řekli, nebudeme prostě riskovat. Ono jakoby, my jsme si to zaplatili nějakých 50 tisíc ve finále, ale z toho 30 nám zaplatili naši diváci, takže děkujeme. Takže my jsme tam jakoby, jsme řekli, jako nebudeme riskovat to, diváci nás vyslali, jasně. Nebudeme riskovat nic, prostě zkusíme podat největší výkon. Já jsem streamoval z mobilu teda, já jsem streamoval celý Gamescom z mobilu, 50 giga jsem uploadoval za 2 dny, takže strašný.
To je hodně, to je hodně. Vy jste hráli duo ve first person i ve third person, museli jste projít kvalifikací, nějaký vzpomínky tímhle směrem, protože ta první hra, myslím, úplně nějak extra nevyšla, pak v té druhé jste to dokázali, jak to tam probíhalo? No to bylo jako strašný, no. Ta hra je dost v náhodě, myslím si, že jsme všechny naše hry, co jsme prohráli, prohráli díky tomu, že tam byla nějaká úroveň náhody, že ať už prostě neměli jsme štěstí sezónou, nebo nějaký náš člověk, co nás zabil, tak vlastně byl tam, kde by měl být logicky, protože nedával to smysl. Jasně, jo. Jo, udělal on chybu a díky tomu nás zabil, že jo. A na druhou stranu, myslím, že jsme vyhráli pár her díky tomu, že jsme měli štěstí. Jasně. Přesně, my jsme někam jeli, byli jsme top 10, najednou Spikeovi auto se převrátilo a po nás začal střílet. A tím pádem nestřelil do okna, ale střelil dozadu toho auta, my jsme vyskočili a utekli jsme, jo. Takže díky náhodám se nám podařilo vlastně vyhrát i prohrát. A potom ta hra asi jako je. Nevím, jestli to je dobře nebo špatně, ale minimálně je to zajímavý. No to je právě, to byla jedna z těch otázek, který jsem určitě jsem se chtěl ptát, jako co ty na to říkáš, že samozřejmě na RNG založené hry už tady jsou, Hearthstone minimálně je jeden z těch příkladů. A právě, jako přijde to dobrý nebo špatný v tomhle ohledu? Já jsem sám byl hrozně zvědavý právě, jak to dopadne. Ale moje teorie byla vždycky taková, že RNG do turnajů, do progamy her nepatří. To byla moje prostě teorie, která se zakládá na tom, že když profesionální nejlepší hráč ztratí motivaci trénovat, zlepšovat se, objevovat nové věci v té hře, protože ve finále je to o náhodě, tím pádem to přestane hrát, přestane ho sledovat lidi a začne to pomalu upadat. To je moje teorie. Ale přichází tam na řadu ta šílená popularita, že ta hra prostě populární sama o sobě a nepotřebuje promo a peníze. To funguje vždycky. Tak to je hustý, to je hustý. Ta chemie se Spikem, minimálně co se týče těch streamů a to, jak jste hráli a to, co teda bylo vidět, jak ty říkáš přes ten mobil a někdy z takových zvláštních úhlů, ale o to bylo zajímavější. Jak fungovala? Všechno v pohodě se Spikem? Hele, fantazie. V podstatě, když jsme začali hrát, trošku nám to jako vrzalo, protože prostě Spike je takový ten šílený, co prostě běží a všechny chce zabít. Já jsem takový ten, co se chce proplazit a dát jen ten poslední kill, který je důležitý. No jasně. Začali jsme prostě trénovat asi dva týdny předtím a hodně lidí si myslelo, že se strašně hádáme a to. A jediné, co jsme dělali, že když jsme něco pokazili, tak jsme si řekli, ty jsi poslal tohleto, já jsem poslal tohleto, co s tím uděláme? Jo, a oni, nehádejte se kluci! Já říkám, my se nehádáme, my prostě debatujeme, snažíme se prostě vyřešit. A přesně bylo vidět, že prostě na té akci jsme se vyhnuli těm chybám, které jsme zanalyzovali, takže to nám pomohlo úplně strašně. Ten trénink si taky streamoval, logicky. Já jsem taky část viděl a sledoval, kolik hodin jste tomu obětovali a co všechno jste vlastně dělali, co jste všechno zkoušeli? Víceméně jsme hráli, jenom jsme hráli a trénovali, analyzovali jsme to, co děláme, nevymýšleli jsme žádný ptákoviny, neexperimentovali jsme extra, jenom jsme si udělali takovou tu cestičku, kterou jsme chtěli jet. Bohužel teda na tom hlavním turnaji jsme vlastně nehráli úplně svoji hru. A místo toho, aby jsme běhali a stříleli, jsme se vlastně vlezli na loď a pluli jsme takhle kolem Ostrava. Doufali jsme, že nám to vyhraje hru, protože přijdeme jako vítězové ke konci hry. Nevyšlo na to. Tu další hru jsme pak jako hráli, jak jsme měli. A bylo vidět, že ta příprava byla důležitá. A takový to testování, tedy já jsem postřehl na letišti různě zkoumání průraznosti zbraní na dálku, na vzdálenosti a podobně. Co jsi tam se svými vlastně fanouškama nebo s kým jsi to tam prováděl? Uplatnil jsi tohle nějak? Hele, vůbec. Ono hlavně i ta hra, která se hrála tam, byla úplně jiná. To se těžko popisuje, ale ten styl, jakým všichni hráči hráli, totálně změnil hru. Je to úplně něco jiného, než když hrajete normální hru. Je to mnohem náročnější, nemáte tolik věcí na hraní, prostě musíte prostě vyžít s tím, co máte. Většinou představte si, kdo hraje PUBG, že jste odkázaný na loot jenom z jednoho baráku. Nic víc, takže můžete mít prostě uzinu a jeden heal. A tím vlastně jedete do top 20. Tyjo. My jsme třeba jako v první hře, tuším, jsme skončili top 10 a měli jsme každý jednu zbraň, ve které bylo 40 nábojů a jeden red dot na dva. Tak to je hezký. Takže hezký. Jako bylo to náročné, protože vlastně nikdo nechtěl nikoho potkat. No, jo? Takže uběhly tři zóny a bylo stále, umřeli třeba jen tři lidi. A když se podíváte na mapu, tak v každém baráčku někdo seděl. Prostě úplně v každém, se tak jako rozprostřil. Takže jako bylo to náročné, bylo to úplně trošku jiná hra.
Jedna z posledních věcí, které mě zajímají určitě i diváky, jaká byla taková ta synergie s těma v úvozovkách profíkama, lidma, kteří tam prostě seděli v těch dresech, že jo, jednotlivých těch klubů, který už teď mají tu složku. Cítil ses, že jako si chceš dokázat, že je můžeš porazit, nebo naopak to bylo přátelský všechno, jak to probíhalo? Ale upřímně, my jsme byli strašně nasraný, no, že vlastně jsme měli vůbec problém se tam dostat a přijde mi, že jsme to zasloužili, takže to celou dobu byla obrovská jako nenávist vůči všemu, že a ten vděk těm divákům, kteří nás tam poslali, takže jsme prostě byli nasraný a chtěli jsme prostě vyhrát, aby jsme dokázali, že něco dokážeme. Já, jak jste mohli vidět na nějakých úryvkách, to někdo určitě za něj proloží, že se tam vyřvávali prostě Češi a tak dále, i když nejsem třeba Čech, to prostě bylo o tom, že s náma prostě všude vy něco dělali. Jasně. A my jsme stejně prostě se chtěli probojovat a dokázat něco, takže prostě to nadšení, jakože nás nezastavíte, tak to tam bylo vidět, no, to bylo ono. Nakonec se vám podařilo urvat čtvrtý místo v tom First Person Duo. Když to takhle zpětně ohodnotíš, je to úspěch? Je to to, co si očekával, že vypadne z toho Gamescomu? Ale je to na pomezi zklamání a úspěchu, no. Brambora, no. Je to jako... Jako, asi by nás potěšilo, kdybychom byli na stage, aby nás prostě ty lidi viděli a věděli, že jsme tam díky nim a tak dále. A, takže, ale je to asi zklamání, ale všichni to vidí jako úspěch a jsme rádi, že nám to dají vědět a tím pádem máme z toho dobrý pocit. Tak jo, tak to byl Mazi, jeden z úderného dua Králové Sosnovky za Spikem, tím spoluhráčem se určitě v budoucnosti ještě podíváme. Každopádně moc díky za rozhovor. Děkuju. Díky, že jsi přijal naše pozvání a snad zase u nějakých podobných rozhovorů se uvidíme. Díky moc, mějte se hezky a díky za fandění. Tak a je to za náma. Další díl Cool eSport je na konci. Viděli jsme perfektní rozhovor, já doufám, že i zajímavý téma. A teď už nezbývá nic jenom, než se rozloučit. Za týden se uvidíme na tomhle místě u tohohle pořadu. A pokud byste čistě náhodou měli eSportu málo, tak si nás nezapomeňte naladit v pátek, kdy začíná náš přenos ESL One New York. Counter-Strikeový turnaj, u kterého budu já, Lelek, Shady, Devi, Detain, taky Blade, no prostě všichni staří známí a já pevně doufám, že to bude zase perfektní akce. Takže ať už v pátek, anebo příští čtvrtek, uvidíme se u eSportu. Na viděnou.